so ciepła. Bracho, Franto, dones boombox. Jo. Všude chlupy. Máš drtičku, bro? Jak já zapaluju to bučko. Tak to. Na rohu, u večer. Kde? Další Astera. Chceš teda tady takhle? Kde je ta poslední Astera? Tamhle. A další má to. Maxi, vejde? Ne, Maxi. Ne, Maxi, ty jsi to tam myslím tři za potom nejce bojej, víš? Vypadá to takový... No, já se nebojím. Mám jít dopředu? Nej, tak dva buďte vepředu a... Ven až chodí dopředu s tím dobrákem, takhle jak v těch starých klupech. S tím rádiem. Na rameni. Urbán, co tam je? Nejde. Počkej, nepřijel to? Nepřijel to, jo. Ano, dobrý den, já jsem před barákem. Když tam jen já už se bude stříhat, pro mě to bude do rána hotový, jako znám, že jo. No ty dali, jako Viktory. Je víš, co dokáže moje, no. Oh shit. Jau. A. Jau. Okej. Já dokud se nepotýkám, tak neříkám čau. No jako... No, tak to je... Tady mu bys třeba řekl čau, ne? Tak to znám, jsem říkám, že jo. No ale když jsi ho viděl poprvé, jak jsem říkal dobrý den, nebo co? Tak to je roky možná. Dobrý den, pane Tatele. Pane Tatele. Pane Natin, ty vole. Dobrý den, pane Natin. Pane Natin. Pane Natin. Mega hustý, teď jsem znal všichni poslednou. Oh shit. Tak kurva, to jsou gangy. Tak zase tady ty světelný meče, to jsou pak gangy. Co se nevíme, co přijde. Co? Oh, shit. Co se stalo? Tak, okej. Even to nebo. Ne, to já ne, já jsem přišla víla. No, ale to zbylo. No, ale se to zbylo. Ale on to je, případ, který má pojebaný buchu, třeba. Se za něj pogumu mám, ale to je jedna chyba čas. On je v tom nově ještě. Mám se mračit, ty kdyby? Já to tam dáš. To bych tam už řekl. Mám se pomluvit, já? Vím všem. Říkám, ale i psycho, je to znamená. Nebude vše to tady? Už je. Já bude.